jsem Dohnal, Piráti, klub Hnutí pro Prahu 11. Já jsem včera zjistil na webových stránkách v rámci internetu, konkrétně to bylo na portálu blesk.cz, že Praha, to znamená magistrát hlavního města Prahy, prostřednictvím rady schválil záměr rekonstrukce budovy Hotel Opatov a přečtu část těch informací. Hotel Opatov projde rekonstrukcí za 500 milionů. Poslouží sociálně slabým. Praha plánuje zrekonstruovat Hotel Opatov na jedním městě. Předpokládané náklady jsou 550 milionů korun. V budově bývalého hotelu vznikne 342 bytů, které chce město pronajímat lidem s nízkými příjmy. Pražští radní dnes schválili vyhlášení veřejné zakázky, což ještě nemusí odhlasovat zastupitelé hlavního města Prahy. Dům pro nový začátek, jak je projekt rekonstrukce označován, bude využíván pro ubytování sociálně potřebných, osob s pravidelnými, ale nízkými příjmy. Byty bude Praha nabízet mladým rodinám s malými dětmi, lidem s omezenou schopností pohybu a seniorů. Ještě v rychlosti struktura bytu 1 plus 1 157, byty 2 plus KK 167, 31 z nich pro handicapované, zbývající byty budou velikosti 3 plus KK. Větší byty nelze vybudovat kvůli původní stavební dispozici budovy. Já bych chtěl říct jenom jednu věc, mám na to 25 vteřin, že nejvíce se to dotkne městské části Praha 11, tady ten záměr. A já se obávám, nebo nepamatuji si, že bychom to zaprvé projednávali, bavili se o tom veřejně, hledali nějakou veřejnou nebo politickou podporu a je to takové to o nás bez nás. To znamená, že já bych chtěl, aby to, z toho vzniklo nějaké usnesení směrem k zastupitelstvu hlavního města Prahy. Zase takovouhle rekonstrukci zaprvé přejeme, pokud ano, tak za jakých podmínek. Protože jediný, kdo tím bude nějakým způsobem, poslední větu, jakým způsobem bude ovlivněn nebo omezen, tak budou obyvatelé jižního města. Děkuji. A ještě za bod 7 a předám písemně. Děkuji. A